Tajemný hrad v Karpatech. Na motivy románu Žila Verna napsal Zdeněk Kovář. Režie Ivan Holeček. Jmenuji se, promiňte, vlastně jmenoval jsem se Jules Verne. Byl jsem romanopiscem, zakladatelem vědeckého fantastického románu, aspoň to tak o mě říkají. Jsem už přes 80 let po smrti a přesto mé romány žijí dál a já žiji v nich. Některé z nich si možná časem přečtete, některé jste možná už četli. Dnes tu má být jeden z mých románů, jmenuje se Tajemný hrad v Karpatech, převyprávěn. Prosím, nic proti tomu nenamítám, až na jednu maličkost. Velmi trpím, jsou-li mé příběhy násilně překrucovány a zkreslovány. A tak jsem se rozhodl, že vás dějem svého románu budu provázet sám. Ale protože při každém vyprávění píši svůj román vlastně znovu, odpusťte mi, jestli shledáte, že se mé vyprávění bude trochu lišit od toho, jak jsem téměř před 100 lety tento román napsal. Mohu vám slíbit, že do jeho děje budu vstupovat jen, pokud to bude nezbytně nutné. A nyní již poodhalme roušku onoho tajemného příběhu, jehož děj se začíná odvíjet v jednom z nejkrásnějších měst světa, v italské Neapoli. Až sem zaváli rumunského šlechtice Františka Teleka jeho toulky po Evropě. Událost, kterou zde můj hrdina zažil, hluboce poznamenala jeho další život. V té době zpívala v divadle San Carlo slavná zpěvačka Styla. Když kníže Telek poprvé uviděl Stylu, ženu mimořádné krásy, vzplanul k ní prudkou vášnivou láskou a záhy jí požádal o ruku. Styla souhlasila. Byl stanoven den svatby a Styla se měla rozloučit se svým obecenstvem. V ten večer, kdy Styla zpívala naposledy, by divadlo San Carlo muselo být 10x větší, aby se do něj vešli všichni diváci. Slyšíte? To Styla zpívá svou nejoblíbenější árii. Ale co to? V loži blízko jeviště postává jeden ze dvou návštěvníků. Má dlouhé, prošedivělé vlasy a vzrušenou, hrůzně bledou tvář. Jeho společník zůstává sedět. Planoucí oči stojícího muže se upřeně dívají na Stylu. Když Styla zachytí mužu v pohled, hlas se jí bolestně zachvěje. Velmi znejistí a ve tváři se jí objeví děs. A nyní zvedá ruku k ústům, které se zbarvují krví. Teleku, Styla vrávorá a klesá k zemi. Pospěš k ní na jeviště. Stylo. Stylo. Miláčku. Zavolejte někdo doktora. Rychle. Je mrtvá. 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 Knížete Teleka odnesli do hotelu v takovém stavu, že byly obavy, aby nezešílel. Stylu pochovali na hřbitově Campo Santa Nuovo. Večer po pohřbu stanul před Stylným hrobem onen podivný muž s uhrančivýma očima a jeho společník, který ho do divadla doprovázel. Dlouho se oba mečky dívali na bílý mramor se Stylným jménem a ještě ten večer odcestovali
neznámo kam. Navštivme nyní jednoho z dalších hrdinů mého příběhu. Jmenuje se Firk. Je pastýřem a pase právě své ovce v divokém lesnatém sedmihradském kraji na úpatí Karpat. Rukou si cloní oči a pozorně hledí do dálky, kde se na obzoru rýsují obrysy starého hradu, který stojí na opuštěné orgalské planině, obklopené divokými skalami a nepropustnými lesy. Náhle pastýř vykřikne a zahrozí. Ahou, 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 ahou! Starý karpatský hrade, už dlouho nebudeš stát na týmí skále. Ještě 3 roky a bude po tobě veta. Tvýmu staletýmu buku zbývají už jenom 3 větve. Ta 4. se ulomila dnes v noci. Už jenom 3 větve, karpatský hrade, a pak uvidím tvý rozvaliny. Hahou, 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 hahou. Říkáš divné věci, Firku. Ale já ti rozumím. Podívej se, máš návštěvu. Ohej, příteli. Ohej, tak co, jak se daří? No, podle počasí, kramáři. No, takže dneska dobře, protože je krásně. Ale zítra bude pršet. Pršet? Co pak ve vašem kraji prší bez mraku? Mraky přijdou v noci. No, podívej, jak je vlna ovcí drsná a suchá. To tedy bude pro lidi na cestách, že? Já jdu se svým zbožím až ze Sibině. A na co je to haraburdí, které táhneš? Haraburdí, haraburdí, samé cenné věci. Hej. Tenhle přístroj ti třeba prozradí, jestli je teplo nebo zima. To poznám i bez přístroje. A na co je ten krám s tou velkou ručičkou? Tenhle ukáže ti, jestli bude zítra pršet, nebo jestli bude pěkně. Podívej, tohle jsou hodinky. No, mohly by se ti hodit. Čemu? Nejlepší hodinky visí na obloze a jdou sami od sebe. Ja, a k čemu je ta roura, jak ti visí u pasu? Tahle, to je dalekohled. Daleko. Prodlouží ti zrak, pastýři. Já mám oči jako rys. Když je jasno, vidím i nejvyšší skály na vrcholu Retezatu, tam v dálce. Mělej zlatej, ani nejlepší oko nedohledne tak daleko, jako tenhle dalekohled. No, ostatně, můžeš se přesvědčit, no? Jo. Nebude to nic stát. A nic, vůbec nic. Ovšem, kdyby se rozhodl ten přístroj koupit, no tak... Tady, zavři levé oko a pravé přilož k okuláru. Takhle. Ještě víc. Aha. No, tak. Je, měl jsi pravdu, kramáři. Vidím s tou věcičkou opravdu mnohem dál. No, tak vidíš. Až k nám dolů do verstu. Jo, a poznávám i lidi, co jdou po vsi. Hele, hele. Lesník Nick Deck se vrací z obchůzky. Pušku na rameni. Je. A proti němu dcera rychtáře Kolce. Krásná Miriota. Teď si dali hubičku. Ukáž, ukáž. Na vodušti. Počkej. Podívám se tedy až k hradu. Vidím ho, jako bych stál kousek od něj. Je to tak. 4. větev starého dubu je dole. A nikdo ji nezvedne, aby si z ní udělal svatojanskou pochodeň. Jenom blázen by se do těch míst odvážil. No, slyšel jsem, že hrad je už po léta opuštěný. Kdyby on opuštěný, zakletý. V noci se tam zjevují duchové. Vlkodlaci. Nepovídej. A upíři. Upíři. Ne. Ne. No to není možné. Co pak je? Co vidíš? Z hradní věže stoupá kouř. Už 20 let se z hradních komínů nekouřilo. To sám ďábel si tam musel rozdělat svůj pekelný oheň. Kramáři, no?
Kolik žádáš za svoji kouzelnou rouru? No, půl druhé zlatky. No, tak tady je. Tu máš. Koupil jsi z dalekohled pro sebe? Ale kdež, koupil jsem ho pro svýho pána, Richtáře Kolce. Jo, tak. Dobrou noc, kramáři. Dobrou noc. Musím honem domů. Dobrou noc. Dobrou noc. Počkej, Firku, a co ovce? Samým rozčilením bys je tady zapomněl. No, písky na psy. Pastýř Firk žene své stádo ovcí k vesnici. Kdybyste mohli vidět jeho vyplašené oči, poznali byste, jak je rozrušený. Jen co zahnal ovce k ovčinci, rozběhl se do hostince, který stál na návsi a jmenoval se u krále Matyáše. Tam se každý večer scházeli nejváženější občané zaostalé vesničky Verst. Udýchaný Firk vpadl do krčmy a zakřičel: Pane Richtáři, náhradě hoří. Pomátl ses na rozumu, Firku, jak by mohlo v hradu hoře? Na mou duši z hradní věže stoupá dým. Neblázni, viděl jsi mlhu. Je to kouř. Podívejte se tímhle. Co je to? Přístroj na dívání do dálky. Koupil jsem ho pro vás od kramáře za 2 zlatky, pane. Ukáž, Firku. Zvláštní trubička. Prodlužuje zrak, abyste viděl jak. Děláš si legraci. Ani trochu, Niku. Před hodinou jsem byl nahoře na pastvinách a viděl jsem vás. Když jste scházeli po cestě do Verstu. Co? Vy a vaše Miriota. Hubičkovali jste se. Cože? Jo, a pak jste vešli sem do krčmy. Nepovídej. Já nelžu, pane Richtáři. Přesvědčte se sám, že se z hradu kouří. Otevřu vám okno. Tak. A teď přiložte přístroj k oku. A naměřte ho přímo k hradu. Na mou duši. Kouř? Tak. Je to pravda, z hradní věže se kouří. Pane učiteli. Ukažte. Mám věru. Vidím. Počte mi to taky. Jo. Tak co? Jo. Krčmáři Jonáši. Pravda pravdoucí. Ale kdo to jen mohl udělat? Ďábel, pane Richtáři. Sám ďábel. Staletý buk už má jenom 3 větve. Podle starého proroctví bude hrad stát už jen 3 roky. Potom ho ďáblové strhnou do pekla. Tak tohle je velmi vážné. Vážné a nanejvýš podivné. Na to se musíme napít. Krčmáři! Nevěstí to nic dobrého. Zlá pověst hradu udělala kraji už tak velké škody. A teď nastanou ještě mnohem horší časy. Každý pocestný se naší vesnici raději zdaleka vyhne. A já mohu svoji hospodu zavřít. Přijdu na mizinu. Odstěhuju se odtud. Odejdu jen co prodá vinice. No, jen jestli je někdo koupí, příteli. Odstěhuju se. Možná by bylo třeba... Co, Firku? Jít se tam podívat, pane Richtáři. Pastýř má asi pravdu, ale... Jít na hrad teď? No, když se kouří z komína hradní věže, musela tam nějaká ruka zapálit oheň. Ruka? Spíš pazour, krčmář Jonáši. No, na to bychom se právě měli dozvědět. Jisté je, že od té doby, co odešel z hradu baron Gorc, kouří se z hradního komínu poprvé. To je poprvé. Přátelé, nemusím vás snad přesvědčovat, že ten oheň nezapálili lidé. Proč by hledali útulek na tak pustém místě? A jak by se tam dostali? A kdo tedy zapálil, pane učiteli? Nadpřirozené bytosti, duchové, čarodějnice, nebezpečné noční příšery. Ale proč by si duchové zakládali oheň? A co je jejich čáry? Zapomínáte, že k čarodějnictví je potřeba ohně. Tak, to je pravda. Kdo by se opovážil jít na hrad, asi by se odtamtud už nevrátil. A co tedy budeme dělat, sousedé? Co budeme dělat? Já vám to povím.
Ahoj, brichtáři. Když si chce starý hrad kouřit, nechme ho, ať si kouří. Vy se, pane učiteli, nekouříte? Bafáte z dýmčičky celý den. Doktore, nežertujte. Vás vůbec neznepokojuje, co se na hradě děje? Ne, ani trochu, brichtáři. Co pak doktor Paták? Ten se vždycky pověstem o hradu tady v krčmě vysmíval. Dokonce tvrdil, že by se šel do hradu podívat, já, kdyby ho k tomu někdo vyzval. No, to přece, přátelé. Na vlastní uši jsme to tady všichni slyšeli. Počkejte, já připouštím, že jsem mohl něco takového říkat, ale já opravdu nevím, o co vám jak si jde. Abyste svá slova proměnil ve skutek a navštívil hrad. No, podívejte, abych navštívil hrad? Ale to jak si, přátelé? Ale doktore, jak jste doktore, my vás o to prosíme. Prokážete tím velkou službu naší vesnici i celému kraji. No, tak chápíte, přátelé, takový návrh a tak znenadání. Vidím, že se vykrucujete, doktore, proto vás o to už neprosím. Já vás k tomu jménem celé vesnice Verst vyzývám. Doktora Pataka není třeba vyzývat. Všichni víme, že je to statečný muž. A když řekl, že by se k hradu odvážil, jistě to také udělal. No, prosím vás, přátelé, uvažujte. Co když odejdu? Ve vsi někdo onemocní a bude mě potřebovat. To jsou jen samé výmluvy, doktore. Nože, doktore Pataku. No. Půjdete na Karpatský hrad? No, zdá se mi to nesmyslné a hloupé. Stezky k hradu už dávno zarostly. Mám se po nich trmácet jen proto, že z komínu hradní věže vystupuje kouř. Nezlobte se, přátelé, ale kvůli tomu se na hrad nepovleču. Půjdu tedy já. Ty lesníku, proč? Je to má povinnost. Nerozumím. Nejlépe z vás se vyznám v hlubokých lesích kolem hradu. A kdo jiný by měl jít než já? To je pravda. Ty bys opravdu šel? Ano, půjdu. Půjdu, ale jen pokud půjde doktor Patak se mnou. A co ti to napadlo, lesníku? Proč zrovna já? Teď už se tomu nemůžete vyhnout, Pataku. No, prosím, když chcete, prosím, půjdu s Mikem, i když je to zbytečné. Miku, prosím tě, nechoď. Buď klidná, Mirioto. Nechoď. Já se vrátím. Když se chceš vydat na cestu, lesníku. Kdy? Zítra ráno. Nikolasi Deku, nechoď na Karpatský hrad. Nechoď tam, nebo tě stihne neštěstí. Záhadný hlas, který promluvil, vyvolal zděšení. Odkud přicházel? Na tuto otázku si nikdo nedovedl odpovědět. Ani při důkladné prohlídce hostince nebyl nikdo objeven a záhadný hlas zůstal zahalen tajemstvím. Té noci se obyvatelé Verstu důkladně zabarikádovali ve svých domovech. Na celou vesnici padla hrůza. Nick se však přesto chtěl vydat ke Karpatskému hradu. Od jeho záměru ho nedokázala odradit ani zoufale plačící Mirjota. Měli bychom se vrátit, lesníku. Je to šílenství. Šílenství je to! Téhle jsi přece varoval. Hrozil ti. Ta hrozba se vztahuje jen na mě, ne na vás. Neštěstí má jenom tebe. Ale kdo mi zaručí, že já vyváznu bez pohromy. Pohroma sem, pohroma tam. Slíbil jste, že se mnou půjdete na hrad. No, tak nechte zbytečných řečí a pojďte. Ještě si tady v té divočině zlomím nohu. Ale jen pojďte. Nemohu tak rychle, Niku, pokop. Musíme si pospíšit, doktore, abychom z těch houštin byli konečně venku. Já se tva pletu nohama. Stezka k hradu už dávno zarostla. Prodíráme se těmi křovisky 6 hodin. Právě proto nesmíme ztrácet čas. Niku, potřeboval bych si odpočinout. Doktore, v komnatách hradu možná najdete i postel. Postel? No, tam si odpočinete, pojďte. No, počkej, co pak se narobro zešílel? Myslíš, že budu ochotný v tom prokletém hradu strávit noc? To se radši hned teď vrátím zpátky do Verstu, a? Tak už toho mám pokrk, Pataku. Pro mě za mě si můžete jít. A dejte pozor, ať nezabloudíte. Sbohem, doktore. Pataku.
S Bohem! Musíš ho zadržet, bez něj si v téhle divočině ztracen. Počkej, Niku! Prosím tě, Niku, počkej! Vždyť já už jdu! Já už jdu! Já už jdu! Cíl vaší cesty je blízko, moji milí, ale mějte se na pozoru. Jste na pusté Orgalské planině a před vámi se rýsuje temná silueta Karpatského hradu. Vidíte ty zubaté hradby chráněné vodním příkopem? Padací most? A hradní věž strmící k večernímu nebi? Slyšíte to zvláštní ticho? Ptáček tu nespívá. Lísteček se nepohne. Tohle hrobové ticho nevěstí nic dobrého. Ale, doktore... Duchové si nemohli najít lepší místo ke svým rejům. Já ale zůstal doma. Komu mě to sem čertě nesli? Padá tma. Teď už se přes hradní příkop nedostaneme. No, konečně trochu rozumná řeč. Nejlepší by bylo vzít to i na ramena a utíkat odtud pryč, dokud je ještě čas. Ne, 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 ne. Přespíme tady, pod hradbami. A ráno najdeme cestu do hradu. Jen jestli se ráno dožijeme. Tak, tady se natáhneme a budeme spát. Spát? Dobrou noc, doktore. To se ti lehko poví. Ale já se bojím, že tahle noc pro nás skončí zle. Tak jako se na Orgalskou planinu snáší noc, tak se i do mého příběhu počínají vkrádat stíny. Nick Deck, který je zvyklý spávat v lese, se opírá o skalní lavici a za chvíli je slyšet jeho pravidelné oddechování. Ale doktore Pataku, ty usnout nemůžeš. Vyděšenýma očima se díváš kolem sebe a posloucháš zvuky, které se šíří po Orgalské planině. Tvoje fantazie se rozbíhá jako splašený kůň. Znepokojující šumění se podobá šepotu, sténání a vzdechům. Slyšíš noční příšery, jak tlukou svými křídly. Vidíš čarodějnice rejdící kolem. Vlkodlaky hledající své oběti. Chvěješ se a zalévá tě studený pot. A pak přichází půlnoc. Nejstrašnější hodina. Hodina duchů. Ne. To už není mámení smyslu. Zcela zřetelně vidíš podivné tvory osvětlené přízračným světlem, jak letí od jedné strany obzoru k druhé. Stoupající a hned zase klesající zmraky. Vypadají jako skutečné příšery. Draci s hadími ocasy. Velikánští upíři, kteří cvakají obrovskými čelistmi. Všechno se na Orgalské planině dává do pohybu a na hradní věži začíná být zvon. Zvon probudí i lesníka. Co je to? Hradní zvon. To sám ďábel na něj vyzvání. Z hradní věže vyšlehává prudká záře. Světlo zaplavuje celou Orgalskou planinu a zároveň oblévá oba odvážlivce zvláštní synavou barvou. Niku, Niku, co se to s tebou děje? Vypadáš jako mrtvola. Vy taky, doktore. Oči máš úplně vyhaslé. Tvář mrtvolně bledou. Za chvíli jsou z nás nemoštíci. Potom už bylo na Orgalské planině ticho. Ani lesník, ani doktor si neuvědomovali čas, který uplynul do svítání. S prvními slunečními paprsky vykročil Nick Deck k hradu. Své rozhodnutí prozkoumat hrad nezměnil ani po nočních událostech. Doktor Patak se chvěl hrůzou,
a zoufale odrazoval Nika od jeho střeštěného nápadu. Niku, žereš se do záhuby. Prosím tě, vrať se, vraťme se. Děkuju vám, doktore, že jste se mnou vytrval až do této chvíle. Ale já se nemohu vrátit, pokud nesplním to, co jsem slíbil. Vesnice mi věří a Nick Deck drží své slovo. Neblázni, Niku. Vyšplhám se po řetězu a vy tady na mě počkáte. Nedělej to, Niku. Přestaň. Slez dolů. Za chvilku budu nahoře. Vrať se, nebo odejdu. Nick šplhal stále výš a výš. Doktor, který si uvědomil, že za chvíli zůstane pod hradbami sám, se chtěl dát na útěk. Ale nějakým kouzlem byl zbaven pohybu a nedokázal se pohnout z místa. Nějaká podivná síla mu držela nohy a doktor se nemohl odtrhnout od země. Nick se mezitím vyšplhal až na konec řetězu, ale najednou vykřikl bolestí a jako by ho zasáhl blesk, sjel po řetězu na dno příkopu. Neviditelná síla, která svazovala doktorovi nohy, povolila a doktor se vrhl k Nikovi. Lesník se probral z bezvědomí, ale levou ruku a část těla měl ochrnutou. S doktorovou pomocí se mu podařilo vylézt z příkopu a vydat zpátky na cestu do vesnice. Jistě by ti dva padli v hlubokých lesích únavou, kdyby se z verstu nevypravili tři další odvážlivci doktora a lesníka hledat. Byl to krčmář Jonáš, rychtář Kolc a pastýř Firk. Ochrnutého Nika naložili na nosítka a s večerem se vrátili do vesnice. Vyprávění doktora Pataka vyvolalo zděšení. A když i zvolna se zotavující Nik potvrdil, že hrad ovládají tajemné síly a že ho z hradeb srazila jakási neviditelná ruka, zmocnila se vesničanů hrůza. Není divu, že po těchto událostech krčmář váhal, zda má otevřít dvěma neznámým cizincům, kteří v 8:30 večer zabouchali na dveře hostince. Kdo je tam? Dva cestující. Živí. Co je to za otázku, krčmáři? Jistě, že jsme živi. A jste si tím jistí? Jsme tak živi, jak jen můžeme být. Ale brzy zemřeme hlady, jestli nám neotevřete. Ano. Ano. Dobrý večer, krčmáři. Klaním se, urození pánové. A čím vám posloužím? Můj pán, kníže František Telek z Krajovy, by zde rád přenocoval. Můžeme u vás dostat dva pokoje? Dva, tři, čtyři, kolik si jen budete přát, pane kníže. K večeři nám postačí chléb, víno, vejce a studené maso. Jistě, hned vás obsloužím. Zaručuji vám, že budete spokojeni. Cože tu máte tak prázdno, krčmáři? No, to víte, pane kníže, vesničané chodí spát se slepicemi. Když jste nám otvíral, měl jste pro strach uděláno. No, tak já... Cestou sem jsme nepotkali živou duši. Vesnice je jako po vymření. Už je dost pozdě, pane kníže. Večeře bude za okamžik. Račte si zatím prohlédnout pokoje, pánové. Druhý den za svítání letí po vesnici novina, že se v hostinci ubytovali dva cestující. Zakrátko je krčma plná lidí. Taková čest pro můj hostinec. Škoda jen, že nás chce pan kníže tak brzy opustit. Je mi líto, ale mám před sebou cestu do Karlovského Bělehradu. Náš kraj by si zasluhoval vaší ctěné pozornosti. Je zde mnoho krásných míst k vycházkám i k odpočinku. Kdyby se pan kníže ráčil pozdržet, doporučil bych mu několik krásných výletů do okolí. No, třeba ke Karpatskému hradu. Ty mlč, hlupáku. Jen ho nechte, rychtáři. Ať promluví. Je to jen pastýř a plácá hlouposti, odpuste mu, pane kníže. A ty, Firku, koukej, ať už jsi na pastvě. No jo. Počkej, pastýři. Čím je Karpatský hrad tak zajímavý? Vůbec ničím, urozený pane, nestojí za návštěvu. Raději se mu obloukem vyhněte. Proč? No totiž, jak si, že jo. Tak o co jde? Odpověz, když se tě můj pán ptá. Na Karpatském hradu straší, pane kníže. Cože? S nevolí sledovali občané verstu Firkovo přiznání. Obávali se, že bez tak už špatné pověsti kraje tato zpráva ještě více uškodí.
Nehodlám vás však nudit vyprávěním toho, co už znáte. Proto přeskočme tu chvíli, kdy vesničané obeznámili knížete s podivnými událostmi posledních dnů. Nevím, kdo se na Karpatském hradu usídlil, ale rozhodně si nemyslím, že by to byli duchové. Spíš lidé, kteří mají důvod se skrývat. Možná nějací zločinci. Cože, zločinci? Pravděpodobně. Nechtějí, aby je někdo odhalil a snaží se vyvolat dojem, že v hradu straší. Lituji, že mám tak málo času. Jinak bych se tady s Rokem na Karpatský hrad vypravil a hned bychom věděli, na čem jsme. A vy byste se na hrad odvážil? Ani sám ďábel by mi v tom nezabránil. No, já jsem také těm pověstem o hradu dlouho nevěřil. Ale pak jsem se sám přesvědčil, že to místo ovládají tajemné síly. Ano, věřte mi, pane kníže, všechno jsem viděl na vlastní oči, jakože se Nick Deck jmenuju. A já vám říkám, že vás obalamutili nějakými primitivními kouzly. No tady v krčmě byste takhle neměl mluvit, pane kníže. Co kdyby se ten hlas znovu ozval? Tak ať se ozve. Pane kníže, s tímhle si není radno zahrávat. Doktor má tentokrát pravdu. Pokoušíš osud, Teleku? Ozvi se, tajemný hlase. Ozvi se. Volá! Já, kníže Telek, tě volám. Vidíte? Mlčí. Podlehli jste nějakému hloupému klamu. Všechno se možná odehrálo jen ve vaší fantazii. Roko. Pane? Připrav zavazadla. Vydáme se na cestu do Karlovského Bělehradu. Ano, pane. Velevážený pane kníže, kdybyste na svých cestách v cizině náhodou potkal zdejšího hradního pána, barona Gordse. Cože? Promiňte mi moji opovážlivost, ale chtěl jsem jen požádat vaši ctěnou laskavost, aby mu naznačila, že na jeho hradě se dějí podivné věci. Karpatský hrad patří baronu Gordse? Ano, pane kníže. Před 20 lety se z hradu odstěhoval a pak už jsme o něm neslyšeli. Od té doby do hradu nikdo nevkročil. Nikdo. Lidé v kraji si myslí, že pan baron žije kdesi v cizině. Před 5 lety jsem se s ním setkal v Neapoli. Co když se baron Gordse vrátil a uzavřel se před světem ve svém hradu? Promiňte mi tu opovážlivou otázku, pane kníže, ale jaký by k tomu měl důvod? Zavazadla jsou připravena, pane. Odlož svůj odjezd, Teleku. Vše, co se zde děje, možná souvisí s tvým starým žalem a bolestí. Zavazadla můžeš odnést zase zpátky do pokoje, Roko. Karpatský hrad mě začíná zajímat. Ano, pane. Krčmáři, postarejte se, abych nebyl nikým rušen. Jistě, pane kníže, u mě budete mít klid a pohodlí. No tak lidi, co tady stojíte? No tak běžte, běžte, dneska je zavřeno. Tak bude to. Vzpomínáš si na barona Gordse, milý Roko? Jistě, pane. Žil jako my několik let v Neapoli se svým sluhou Orfanikem. Nevynechal jediné představení, v němž paní Styla zpívala. Proslýchalo se, že v Stylu velmi miloval. Ano. Nabízel jí manželství, k tomu šlechtický titul a velké bohatství. Styla však odmítala jeho nabídky. Bála se toho podivného člověka. Baron Gordse vyhrožoval, všude jí sledoval jako stín. A když se dozvěděl, že Styla je se mnou zasnoubená a má se stát mojí chotí, chtěl se pomstit. Ten večer, kdy paní Styla zpívala naposledy... Zavinil baron Gordse její smrt. Smrt? Ano. Vstyčil se náhle v loži těsně vedle jeviště a hypnotizoval Stylu svýma uhrančivýma očima. Ještě dnes vidím tu smrtelně bledou tvář a ďábelský pohled. Působil jako zjevení a Stylu tak vyděsil, že zapříčinil její smrt. Ale o tom jste nikdy nechtěl mluvit, pane. Chtěl jsem zapomenout. Proč o tom dnes začínáte? Baron Gordse je na Karpatském hradě, Roko. Cože? Jsem o tom přesvědčen. Baronův sluha Orfanik byl prý jakýsi zneuznaný vědec. Fyzik. Možná, že právě on je původce všech těch podivných úkazů, které děsí kraj. Také jsem už na to myslel. Slyšíte ten zpěv, pane? Ano. To je její hlas. Hlas, který jsem tak miloval. Ale odkud přichází?
Tuto záhadu se však v této chvíli rozluštit nepodařilo. Kníže Telek i jeho sluha byli silně rozrušeni. Pod dojmem této další podivné události se kníže rozhodl prozkoumat Karpatský hrad a odhalit jeho tajemství. Ale ještě před odchodem doporučil Richtáři, aby oznámil celý případ veliteli policie v Karlovském Bělehradu a jeho jménem ho požádal, aby vyslal k hradu oddíl četníků, který by v případě nutnosti na hrad zaútočil. Pak už se kníže se svým věrným sluhou vypravil na cestu. Po namáhavém celodenním putování divokou a zcela opuštěnou krajinou konečně stanuli na Orgalské planině pod mohutnými hradbami Karpatského hradu. Pane, vy se chcete pokusit vniknout do hradu ještě teď večer? Rozum mi velí, abych vyčkal rána, ale srdce mě žene dál. Na kraj se snáší tma. Bezpečnější bude přečkat noc zde pod hradbami a proniknout do hradu až za úsvitu. Máš pravdu, Roko. Musíme být opatrní. Nevíme, co na nás za těmi vysokými zdmi čeká. Obávám se, že nic příjemného, pane. Už zase slyším ten zpěv. Je to mámení smyslu nebo skutečnost? Není to klam, pane. Slyším to také. A pohleďte na cimbuří. Na rohové baště se objevuje mlhavá postava ženy s rozpuštěnými vlasy, oděná v bílé roucho. Vypadá jako tvá snoubenka, Teleku. Ale co když je to jen přízrak? Vztahuje k tobě ruce a upírá na tebe svůj pronikavý pohled. Styla. To je přece Styla. Ona žije. Ano, pane, i já tu ženu vidím. Zmizela. Stylo. Stylo. Pane, jak si vysvětlujete něco takového? Baron Gortz vězní Stylu v Karpatském hradu. Ale to by znamenalo, že tenkrát v Neapoli nezemřela. Její smrt byla jen zdánlivá. Ne. Baron Gortz se Styly zmocnil a odvlekl ji sem. Ne. My jsme na pohřbu oplakávali prázdnou rakev. Musíme rychle za ní. Do hradu. Ale kudy, pane? Stylo. Stylo. Pohleďte, pane. Světlo u boční brány. Slyšela mě. Dává nám znamení. To světlo ukazuje cestu do hradu, pane. Rychle k boční bráně. Kníže Telek se svým věrným sluhou spěchali ke světelnému zdroji. Záře, která vycházela z hradní věže, mohutněla, čím více se k ní přibližovali. Záhy stanuli u boční brány. Padací most přes hradní příkop byl spuštěný a za ním otevřená brána je lákala do hradu. Ani okamžik nezaváhali, přeběhli po kolísavé podlaze padacího mostu. Slyšíte? Padací most se zdvihá a přiléhá k boční bráně. Cesta ven je odříznuta. Kníže Telek a jeho sluha byli zajatci Karpatského hradu. Boční brána ústila do kryté, naprosto temné chodby. Pane, nevidím ani na krok. Opatrně postupuj za mnou a rukama se opírej o stěnu. Ano, pane. Dlouho bloudil kníže Telek se svým sluhou v podzemních chodbách hradu. Byli už velmi unaveni, mučila je žízeň i hlad. Náhle se před nimi objevil světelný bod. Když došli blíže, uviděli podzemní kryptu ozářenou žlutavým světlem žárovky. Nechoďte dovnitř, pane. Ta krypta je past.
Vejdu a ty počkej zde. Ano, pane. Otevřete! Pane! Otevřete! Dveře nemají zevnitř. Klíků, Roko! Pokusil je otevřít zvenku. Snažím se, pane. Ale nejde to! Dveře zavřel jakýsi skrytý mechanismus. Musíš ho objevit. To je těžká věc v téhle tmě. Dveře se za mnou přibouchly, když jsem vstoupil na nějaký kámen. Zkus na ty kameny zatlačit. Už na nich stojím, pane. Díky bohu, jsem volný. Měl jsi pravdu. Byla to past. Doufejme, že nevědí, že se mi podařilo uniknout. Pokusíme se je překvapit. Kníže Telek a Roko se vraceli temnou chodbou zpátky. Po několika metrech objevili skryté schodiště, které stoupalo kamsi vzhůru. Vydali se po jeho stupních a došli k zadním, zřejmě nepoužívaným dveřím rozlehlé hradní komnaty. Škvírou ve starých dubových dveřích pronikalo na schodiště několik paprsků elektrického světla a z komnaty byl slyšet šramot. Kníže přitiskl oko ke škvíře a spatřil barona Gorce. V druhém muži poznal kníže člověka, který seděl s baronem v lóži onen osudný den, kdy Styla zpívala v divadle San Carlo naposledy. Byl to baronův sluha Orfanik. Jsou všechny dynamitové nálože v hradních chodbách propojeny? Právě jsem spojení dokončil. Elektrické vedení i dynamitové nálože jsou připraveny. Budeme mít dost času utéct, až zapneme elektrický proud. Odpálení náloží můžeme časovat podle libosti. Hrad vyletí do povětří v okamžiku, který předem stanovíte. Prohlédl jsi, zda tunel pod Orgalskou planinou není zatarasený? Tunelem spolehlivě unikneme do bezpečí. A kníže Telek se svým sluhou? Jsou uvězněni v kryptě. Slyšel jsem je volat a bušit do dveří. Zahynou pod troskami hradu. Nic jiného si nezaslouží. Zaplatí za svoji troufalost. Vyslechl si, o čem se hovoří ve Verstu? Před necelou hodinou jsem zachytil rozhovor s hostince u krále Matyáše. A co jsi se dozvěděl? Četnický oddíl je již pod hradem. Zaútočí ještě dnes v noci. Dostane se jim patřičného přivítání. Měděný drát, který nám umožňoval spojení s hostincem, si zničil? Ale telefonní přístroj, který vysílal váš hlas a přijímal všechno, co se v krčmě dělo, zůstal skryt v podkroví hostince. Co se dá dělat? Stejně ti hlupáci nebudou vědět, k čemu sloužil. Dnes v noci se Karpatský hrad pomstí všem, kteří se odváží za jeho hradby. Pokusím se četníky od útoku odradit. V příhodnou chvíli vzbudí magnetické pole ve vodní příkopu a nechám útočníky na čas přirůst k zemi jako doktora Pataka. Po případě uvedu do chodu světelný ohňostroj. Vetřelci se možná leknou a dají se na útěk. Přivedou vojáky, ti hrad nakonec dobudou. Ba ne, příteli. Hrad je odsouzen k zániku již dnes v noci. Spíše než hradu však lituji tvých geniálních vynálezů, které zůstanou pohřbeny pod troskami. Dva z nich, které jsou vám nejmilejší, zachráníme. Fonograf na zachycení a přehrávání lidského hlasu a přístroj na zachycení a promítání obrazu. Není důvod k zármutku. Všechny ostatní přístroje, které budou zničeny, jsem schopen znovu vyrobit. Nože, ač tedy nadejde chvíle zkázy. Ať hrad pod svými troskami pohřbí knížete Teleka a všechny ty, kteří mu přijdou na pomoc. Je čas nařídit přístroj, který odpálí nálože. Přesně. Za 20 minut vyletí hrad do povětří. A nyní již odejď. Naposledy zde chci vidět a slyšet zpívat. O
opravdu si přejete, abych vás nechal v redu samotný. Počkáš na mě v tunelu pod Orgalskou planinou, tak jsme se domluvili. Jak si přejete. Ale nesmíte se opozdit. Přesně za 20 minut nastane výbuch. Orfanik odešel z komnaty a kníže Telek s Rokem škvírou ve dveřích sledovali, jak baron Gortz usedl do křesla a zapnul jakýsi přístroj, který osvětlil pódium zahalené černou látkou. Posléze baron do malé drahokamy vykládané skřínky vsunul zvláštní kovový váleček. Náhle se na pódiu objevila Styla v bílém rouchu, taková, jak se knížeti zjevila na hradbách. Začala zpívat, ale její rty se nehýbaly. Kníže vyběhl z úkrytu. Stylo! Stylo! Teleku, jak jste se sem dostal? Přišel jsem si pro ženu, kterou jste mi uloupil. Tak si ji odveď, ty bloude. To, co vidíš, je jen její obraz, který zmizí, když stisknu tuto páku. Styla už je 5 let mrtva. Všechno se to stalo tvojí vinou. Kvůli tobě chtěla ukončit svoji kariéru a přestat zpívat. Kvůli tobě mě tenkrát odmítla a předčasně zemřela. Za to mi teď zaplatíš. Teleku. V baronově ruce se zableskla dýka. Pozor! Baron napřahá ruku k smrtící ráně. V tom však... To promluvila Rokova pistole. Baron Gortz zavrávoral, strhl na zem onen geniální přístroj a padl mrtev. Obraz Styly na černém suknu se rozplynul. Je mrtvá! Mrtvá. Já jsem uvěřil, že se s ní opět shledám. Tenhle prokletý přístroj mě oklamal. Rychle pojď, pane! Za několik okamžiků nastane výbuch! Je mrtvá. Prchej, kníže Teleku. Mrtvá. Ďábelský stroj odtikává poslední minuty Karpatského hradu. Rychle pryč, Roko! Ano, pane. Prchejte! Podzemní chodba. Hradní nádvoří. Boční brána. Padací most. Teleku, četnický oddíl právě stéká hradby. Utíkejte! Všichni zpátky! Utíkejte! Zpátky! Utíkejte! Výbuch zastihl knížete Teleka a jeho věrného sluhu Roka mimo nebezpečí. Za zády jim dýmají rozvaliny Karpatského hradu. Pod jeho troskami je pohřben baron Gortz a geniální vynález jeho společníka Orfanika, kterého už nikdy nikdo v Sedmihradském kraji nespatřil. S dýmem, který stoupá z rozvalin, se vytrácí i můj příběh. Ale já se neloučím. Určitě se ještě setkáme u některé z mých dalších knížek, které vám budu vyprávět.
Slyšeli jste rozhlasovou hru Tajemný hrad v Karpatech, kterou na motivy románu Žila Verna napsal Zdeněk Kovář. Dramaturg Ivan Hejna. Osoby a obsazení. Žil Vern, zasloužilý umělec Vladimír Ráš, kníže Telek, František Němec, Roko, jeho sluha, František Husák, pastýř Firk, Oldřich Vlach, kramář, národní umělec František Filipovský, rychtář Kolc, zasloužilý umělec Josef Miksa, lesník Nik Dek, Martin Stropnický, doktor Patak, Vlastimil Bedrna, krčmář Jonáš, Svatopluk Skládal, učitel Bořivoj Procházka, baron Gorc, zasloužilý umělec Rudolf Hrušínský, orfanik, jeho společník Jan Přeučil, Styla Leontine Price, Miriota Klára Kubíková, sedlák Miroslav Krejča. Asistent režie Petr Brodský, zvukové efekty Artur Švihá, Josef Plechatý a Tomáš Jančařík, záznam a střih Zuzana Bartáčková, hudba Ladislav Tůma, zvuk Jiří Furman, režie Ivan Holeček. Připravila hlavní redakce vysílání pro děti a mládež.